Čau lidi, mám velkou novinku, koupil jsem si kolo a tak vás s sebou chci vzít na projížďku k Vermilion Lakes, ale než se tam dostanem a než si povíme něco o té práci, kterou tady dělám v Kanadě, tak tam hodíme rychlou sekvenci toho, jaký kolo mám. Asi jste si už všimli, že tady dneska nejsem sám a mám tady sebou svého kolegu housemana, se kterým pracujeme dohromady. Tohle je Micke. Čau, jak si máš? Je Micky. A jak jste mohli slyšet a vidět, tak já ho učím trošku česky a on mě učí japonsky, takže konnichiwa a anata wa kawaii. Yeah. Jokjata, dobrá práce. Dobrá práce. Dobrá práce, yeah. Takže většinu dnů děláme spolu, no většinu. 3 dny děláme spolu, pak má každý z nás 2 dny volno, to znamená, já jsem 2 dny sám v práci, on je 2 dny sám v práci. No a tak nějak se vždycky dělíme o to, kdo co dělá, kdo co kam přinese a kdo co kam odnese. Máme za náma auto, hej! No nic. Tak tohle je můj kolega, trávím s ním dost času teďka, takže ho možná uvidíte v dalších videích. Micke, yep. Say bye. Čau. Tuhle tu část pro vás točím už podruhý, protože když jsem tady byl poprvý před pár dny, tak strašně foukalo. A já jsem si ještě nepořídil bohužel mrtvou kočku na svůj mikrofon, a když fouká a nemáte mrtvou kočku, tak to může znít zhruba nějak takhle. A co znamená starat se o housekeepery? Prvně chodím do práce o hodinu dřív, než přijdou oni. A tak jsem se sem dneska vydal znova, abych to zkusil přenahrát a vy jste vlastně vůbec slyšeli, co vám chci říct. Tak to zkusíme, jdem na to. Kdo je housekeeper? Pitomá dálnice, slyšíte to? Ach jo. Vermilion Lakes, dálnice. No nic. Housekeeper. Housekeeper je člověk, který uklízí pokoje. Je to taková pokojská. Housekeeper má svůj vozejček, ve kterým je naskládaný všechno prádlo, ručníky, velký, malý osušky a povlaky na polštáře, malý mejdla, sprchový gely, kondicionéry a všechny věci, které by v pokoji měly být, tak on má mít na káře, aby nemusel nikde zbytečně courat po hotelu a schánět se potom. Housekeeper přichází na chvilku před 9 ráno a dostane svůj seznam pokojů, které má uklidit. A to vlastně dělá celý den. Jsou dva druhy úklidů.
buď se dělá takzvaný checkout, to znamená, že hosti z toho pokoje už se odhlásili, odjeli pryč a je potřeba ten pokoj uklidit a připravit pro novější hosty, který teprve přijedou. Druhý druh úklidu se jmenuje takzvaný stayover a to je případ, kdy hosti stále bydlí v hotelu a je potřeba jim tam jenom doplnit nový ručníky, mejdla, trošku umejt nádobí, ale jinak, a uslat postel samozřejmě, ale jinak se jejich bordel nechává tak, jak je. A co všechno se teda vlastně musí uklízet? Každý pokoj by se dal rozdělit na tři části. Postele, koupelna, kuchyň, a pokud ten pokoj nemá kuchyň, tak je tam vždycky kávovar, rychlovarná konvice a takový malej samoobslužný pultík s kávou, čajem, cukrem, smetanou, co se musí doplnit a uklidit. Na hotelu máme dvě velikosti postelí, king size a queen size. Jediný velký rozdíl je v tom, kolik každá postel má polštářů a kolik jich musíte převlíknout, jinak je to v principu to samý. Postel se stele docela jednoduše. Vezmete jedno prostěradlo, který přehodíte přes matraci. Vezmete další prostěradlo, který přehodíte přes prostěradlo, který je na matraci. Na to prostěradlo, který je na prostěradle, přehodíte deku a na tu deku přehodíte takzvaný top cover, neboli vrchní vrstvu, která to celý přikryje. Potom se všechno vezme, zasune se jedno pod druhý, třetí se přeloží přes první, všechno se to zastrčí pod matraci, natáhne se to, vypne se to, aby to vypadalo krásně, nebyly tam žádný extra vrásky. A pak se vlastně jenom přichystají polštáře, který se naskládají 2 a 2 na queen size, anebo 3, 2, 1 polštář, jako malá pyramida, na king size posteli. No a přesuneme se do koupelny. Koupelna je taky vlastně docela jednoduchá. Je potřeba doplnit ručníky, osušky a mini ručníčky, kterýma se utíráte jenom obličej, všechny poskládat na sebe, vrátit zpátky do poličky, potom se musí umýt umyvadlo a prostor kolem něj, musí se vyleštit kohoutek ve sprše a všechny chromové věci, které ve sprchovém koutě jsou, samozřejmě taky skla ve sprchovém koutě. Potom se doplní malý šampóny, mýdlo a hlavně nezapomenout na náhradní toaletní papír. Potom člověk se musí pustit do toho nejhoršího, co si spousta lidí myslí na uklízení, že je, a to je samozřejmě vytrhnout záchod. Naštěstí většina lidí je čistotných, ale čas od času se samozřejmě setkáte s někým, kdo neumí splachovat po sobě, anebo večeřel nějakou totální mexickou nehoráznost, která ho prožene od hlavy až k patě a pak je to trošku blbý a fakt to je práce na hovno. A když se tohleto udělá, kromě vyndání odpadku z odpadkového koše a dání nového igelitového sáčku a vyleštění zrcadla, je to vlastně všechno. No a poslední, co nám zbývá, je kuchyň. A co se dělá v kuchyni, vám řeknu teď. No a kuchyň je vlastně celkem jednoduchá. Je to stejně jako když uklízíte u vás doma, jenom tam není myčka na nádobí, to znamená je potřeba umýt skleničky, talíře, misky a příbory, které jsou v každém pokoji, teda v těch, co mají kuchyň. A když není kuchyň, tak jenom musíte zkontrolovat, jestli náhodou hosti nenechali pytlíček s kafem v kávovaru, nenechali nějakou vodu nebo jiný hnusy v rychlovarné konvici. A potom jenom naskládáte zpátky dostatečný počet kafí, cukrů, smetany a tak dál, aby všechno bylo ready. Jediná maličkost, na kterou občas zapomínám, když mě zavolají, abych ještě uklidil, je pytlík na led. Je tam speciální krabička, tak do té se musí dát ještě pytlík na led, jinak je to všechno v pohodě. A vlastně máme pokoj hotovej. No a když máme pokoj hotovej, tak se můžeme vesele pustit na další. A je to zase to samé od začátku. A když je normální průměrný den, tak to uděláte 10x. Když je hodně busy day, to znamená hodně hostů se odhlašovalo, no tak máte třeba i 14 pokojů. Takže představte si, jakože děláte klasický jarní úklid 14x za den. Co naděláš? No a teďka se konečně můžeme pustit do toho, co já opravdu dělám, a to je pozice housemana.
Je potřeba říct nejdřív, že existuje takzvaný denní houseman a noční houseman. Já jsem denní houseman, pracuji od 8 do 4 odpoledne, noční houseman pracuje od 4 odpoledne do půlnoci. Povinnosti denního housemana jsou strašně jednoduchý. Největší priorita je starat se o housekeepery. Potom brát takzvaný cally. A poslední věc, když zbyde čas a chuť, je uklízet veřejný prostory. Co znamená starání se o housekeepery? První věc, kterou udělám, když ráno přijdu hoďku dřív než oni, je připravím jim všechny chemikálie. Děkuju, že vám pískají brzdy. Připravím chemikálie a čistící prostředky, aby měli vždycky plnou lahev a nemohli brečet po prvním uklizeném pokoji, že už nemají s čím uklízet a že chtějí domů. Takže namixuju koncentrát s vodou, aby měli čím uklízet, doplním spreje na čištění skel a hezky jim to vyrovnám, aby si to mohli všechno vzít. Když mám hotové chemikálie, tak pak největší část dne, kterou obstarávám, je, že se starám o to, aby měli dost prádla čistého a beru od nich špinavý. Každý ráno, když máme po schůzce a kauský přivědějí, do kterých pokojů každý má jít, na kterým patře je, tak já netrpělivě čekám na to, až přijede nákladák plný čistýho prádla, osušek, ručníků, županů, prostě všeho, co by v tom hotelu mělo být. Vyskládám všechny kontejnery, ve kterých to přijede, a potom je to závod s časem trošku, rozvozit do všech 4 pater, do takzvaných klozetů, všechno prádlo, aby si to housekeepři tam mohli vždycky přijet, nabrat si, kolik potřebujou, a zase odjet a jít rychle uklízet. Klozet je vlastně taková malá místnost, tajná místnost, o který hosti určitě ani nevědí, že existuje. Je plná polic od podlahy až po strop a je tam vlastně vyskládaný úplně všechno. Malý ručníky, velký ručníky, king size povlečení a prostěradla, queen size povlečení, prostěradla, je tam kafe, cukry, úplně všechno, co je potřeba do toho pokoju, do těch pokojů doplnit, to by tam mělo být. No a když to tam není, tak je mojí prací jako housemana jít a doplnit to tam. Další důležitá věc, kterou dělám, jsou takzvaný cally. To znamená, že já mám svoji vlastní vysílačku, další vysílačku mají supervisory, dozorci, to nevím, jestli je to správné slovo, lidi, kteří kontrolují, kolik se toho už uklidilo. A další vysílačka je na recepci a další vysílačku má generální manažer hotelu. A když je potřeba cokoliv přinést do nějakého pokoje, odníst, uklidit, tak vezmou vysílačku, zavolají housemana a já to musím mít udělat. Nejčastěji to je připravit pokoj pro hosty s psem, to znamená přinést mu tam pelíšek, misku, pytlík na hovna, přinést tak pro starý lidi třeba židli do sprchy, aby mohli se sprchovat v sedě. No a úplně nejčastěji, co dělám a kvůli čemu mě hlavně volají housekeepři, je vyzvednout nádobí z restaurace Pačíny, který si hosti nechávají donést na pokoj. No a občas se stane, že prostě letím z prvního patra nahoru do čtvrtého, tam něco vezmu, do druhého, zase do třetího, všechno to odnesu na první podlaží, no a můžu zase znova. A nebo jít udělat něco jiného. Díky těmhletěm callům toho naběhám za den celkem dost. Nevím, jestli mi telefon měří úplně správně, ale ukazuje mi, že v průměru za den naběhám něco mezi 18, 20, někdy až 25 tisíc kroků, což podle takových průměrů je víc, než co nachodí člověk se sedavým zaměstnáním za celý týden. Poslední věc, kterou teda jako houseman bych měl dělat, když je čas a chuť, a je uklízení veřejných prostor. Když jsem poprvé dostal seznam věcí, které všechny by měly jako houseman uklidit, tak jsem z toho byl trošku padlej na hlavu, protože toho je hodně. Ale nejdůležitější je kontrolovat záchody na druhém a čtvrtém patře pro veřejnost, jestli je tam dost toaleťáku, jestli je tam dost mejdla, jestli je tam dost papírových utěrek na ruce, jestli náhodou zase někdo neposral nějaký záchod.
Další věc, která je důležitá, je starání se o to, aby všechny skla v okolí recepce a okolí právě prvního patra, kam hosti se nejčastěji dostanou a kam co vidějí jako první, takže uklízet všechny skla a čistit skla. Další věc důležitá, i když by mě to poprvé nenapadlo, je kontrolovat odpadkový koše. Fouká. Zase fouká. Je to dobrý, už nefouká. Tak další věc, kterou bych měl ještě dělat a nikdy by mě nenapadla, že je tak důležitá, je kontrolovat odpadkový koše, protože jsem zjistil, že turisti dokážou vyprodukovat docela dost odpadů velmi rychle. To znamená zkontrolovat všechny koše, které jsou v podzemním parkovišti, zkontrolovat všechny koše, které jsou kolem recepce a ve druhém, třetím, čtvrtém patře v oblasti bazénu a tak nějak prostě, aby nikde nepřetejkal bordel a je potřeba to vyhodit. Když mám tohle všechno hotové, většinou už jsou dávno 4 pryč a já bych měl jít dávno domů a taky, že chodím. Takže ve 4, čtvrtá padne a já to pískám a jdu domů. Takže to je dobrý. Bohužel ale jsou někdy i dny. Kdy je v práci málo housekeeperů a je potřeba, aby se uklidilo hodně pokojů. A to je nejhorší den, který může pro mě být, protože mi naše šéfová řekne, abych zase šel uklízet pokoje, což mě už vůbec nebaví. No ale musí si to udělat. Takže třeba před pár dnama jsem od rána do večera uklízel a protože těch pokojů bylo hodně, tak jsem měl krásný přesčas 2 hodiny extra money. No a snad jsem na nic nezapomněl. Doufám, že to je všecko. A doufám, že jste si i všimli, jaký krásný buchty mám napečený na břiše. Ty mám díky své úžasné přítelkyni. A doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud by vás zajímalo, jak ještě vypadá taková vysoká úroveň uklízení v celém Banffu a okolí, tak minulý týden, nebo možná teď už před 14 dněma se tady konala housekeeperská olympiáda. Bylo tam několik zvláštních disciplín a já jsem se dobrovolně vzdal své účasti pro to, abych mohl natáčet a udělat z toho nějaký video. Video už je hotový a pokud jste ho neviděli, tak bude odkaz v popisku anebo na konci videa někde v tom rámečku tady nebo tady, nevím teďka na který straně. Tak se na to nezapomeňte také mrknout. Díky, že jste koukali a uvidíme se u dalšího videa. Čau!